Dobré dopoledne a děkuji za pěkné uvedení. Ano, jsem to já, Petr Bašta. Budeme se zabývat katalogem opatření a tváří katalogu jsem byl pro dnešek zvolen já. Zároveň zůstaneme, jak už bylo řečeno, u vody a u opatření právě pro účely, aby voda, která nám spadne z oblaků, zůstala primárně na místě, kam dopadne, a nedělala nám v krajině neplechu, potažmo pak i v intravilánu obcí a tak dále. Takže si ukážeme příklad využití katalogu opatření v krajině. Ten katalog opatření je momentálně ještě ve vývoji, takže spíš to bude trošku i možná pak podnět do diskuze. Budeme rádi za případné připomínky. Nicméně, co nás k tomu motivuje? Stále častěji se setkáváme, a už to tady zaznělo několikrát, s negativními dopady klimatických extrémů. My se teda orientujeme zejména na vodu přívalové povodně. Ale ten katalog by měl reagovat i na další fenomény, jako je například sucho, vlny veder podobně. Některé ty dopady a zejména to se zase vracím k suchu a k vodě jsou často umocněny i nějakým nevyhovujícím hospodařením v krajině. No A já jsem nezmínil, že já jsem tady zástupce za centrum, projekt centrum, pro krajinu a biodiverzitu, Divland, o kterém tady ještě bude řeči v odpoledních blocích. No a my se právě snažíme o nějakou udržitelnost a zvyšování diverzity krajiny. Takže k tomu samozřejmě patří i adaptace krajiny na nepříznivé dopady, klimatické změny. No, a tím naším katalogem opatření se snažíme zefektivnit nějaký výběr optimálních adaptačních opatření a jejich implementaci v krajině. Tak, co to je vůbec katalog opatření? Já věřím, že určitě už minimálně jste někdy zaslechli. V podstatě jde o nějakou databázi, my se tedy orientujeme na přírodě blízká opatření. Ta databáze je velmi dlouhá, určitě tady vás nebudu zatěžovat výčtem všech opatření, které ta naše databáze konkrétně má. Tady ani nejsou všechny zmíněna, jenom jsou tu uvedena ta, která se týkají právě zadržování vody v krajině, v ploše povodí, takže když bych zmínil aspoň namátkou, tak třeba agrolesnictví nebo různé biotechnická opatření, zatravňování údolnic, meze a tak dále a tak dále. Tady je nastíněna zároveň nějaká určitá struktura té naší databáze, kdy to máme strukturováno právě do nějakých skupin opatření, v rámci nich jsou podskupiny a tam už si potom Můžeme najít konkrétní opatření, které nás bude zajímat. Nicméně, aby nešlo pouze o nějakou další databázi, kterou si pak vytiskneme, založíme do šuplíku a už jako to využití nebo uplatnění nebude úplně jednoduché, tak my chceme, aby ten katalog byl pokud možno interaktivní, aby skutečně zefektivnil tu práci těm koncovým uživatelům, stakeholderům, ať už to bude třeba státní zpráva, zemědělci nebo majitelé pozemků. Aby jim ten katalog pomohl navrhnout opatření, které se na dané místo skutečně hodí, abychom do toho zároveň dostali i třeba vývoj klimatických scénářů, který se nutně na té krajině také odráží. Takže jsme si vytyčili různá hlediska, podle kterých ta jednotlivá opatření jsou katalogizována. Tím primárním hlediskem jsou kategorie toho daného dopadu změny klimatu. My se bavíme teďka hlavně o těch povodních, ale jde samozřejmě i o biodiverzitu, sucho, dostupnost vody a tak dále. Další hledisko nebo dalšími hledisky jsou pro nás takzvané typy voleb. To jsou taková tak kvalitativní a kvantitativní hlediska jednotlivých opatření, která nás zajímají s ohledem na umístění toho plánovaného opatření a i třeba čas, takže tam samozřejmě může patřit jednotka nákladnosti, to jak to bude drahé, náročnost realizace časový horizont dopadu, ať už té samotné implementace tak i to, kdy mi začne vlastně to opatření v té krajině nějak působit pozitivně, a tak dále. Na to jsou samozřejmě navázány výhody a nevýhody těch opatření, takže když se bavíme třeba o časovém horizontu, tak musím počítat s tím, že třeba některá opatření můžeme implementovat relativně rychle, pakliže jsou schválena ale bohužel, než je vůbec můžu realizovat, tak podléhají nějakému legislativnímu a regulačnímu omezení toho území. To vlastně naráží na limity území, které tady zmiňoval kolega Hradecký v příspěvku přede mnou. Naopak, když zase se podíváme třeba na výhody, tak tam může být nízká cena, estetický přínos, vysoká účinnost toho daného opatření a tak dále. Čili to jsou taky důležitá hlediska, podle kterých chceme ta opatření různě filtrovat, a abychom mohli ten výběr aspoň do určité míry zautomatizovat. No a posledním hlediskem je samozřejmě lokalizace toho umístění, takže nás bude vždycky zajímat, zda navrhujeme v extravilánu nebo v intravilánu, po případě, jaký je tam land use a land cover. Pak to funguje tak, že v prvním kroku já nejdřív tedy musím posoudit zranitelnost území. Bavíme-li se o přívalových povodních, tak si vymezím nějaké rizikové lokality, kde mi hrozí, když spadne nějaká přívalová srážka, tak mi hrozí právě to, že to vyplaví nějaké konkrétní místo pak zapojím ten katalog opatření, ten mi provede nějaký poloautomatizovaný předvýběr opatření, ať už na tocích, tak zejména v ploše povodí, na základě nějaké GIS zhodnotí ta opatření na základě těch různých hledisek, která byla uvedena na minulém slajdu. No a v posledním kroku přijdou ti stakeholdři, já mám tohle slovo hrozně rád, protože mi připomíná úplně něco jiného, než je skutečný význam. A ti tedy dostanou nějaký seznam těch vybraných opatření a budou ho moct i na základě nějakého doporučení prioritizovat pro dané konkrétní místo, takzvaně na míru. Teď si jenom na chvilku odskočíme od katalogu opatření té naší identifikaci zranitelných lokalit vůči vybranému dopadu, kterým jsou právě přívalové povodně. Tady jenom podotknu, že nejde o ty velké povodně, které jsme teďka třeba řešili v září na našem území a spíše jde o ty přívalové povodně, které jsou, mají lokálnější charakter a jsou způsobeny nějakými přívalovými srážkami. Nicméně, i kdyby nešlo o přívalové původně, ale o nějaký jiný klimatický dopad, vždycky začátkem bude nějaká syntéza vstupních dat, v našem případě morfologie terénu, vlastnosti půd, land use, land cover a samozřejmě nějaká informace o tom, jaké jsou v tom daném území běžně nějaké extrémní srážky z dlouhodobého pozorování. Vypůjčili jsme si metodiku stanovení tzv. kritických bodů přívalových povodní, která se běžně využívá pro identifikaci míst, kde dojde k nebezpečnému odtoku z území. V kombinaci s tím, kde tento odtok proniká do intravilánu obcí. To je přesně ten případ, když přijde přívalák a v lepším případě vám vypláchne zahrádku, v horším případě se vám dostane až do obýváku. No a v pos, nás, my jsme vlastně tu metodiku rozšířili do nejenom na hranici intravilánu, ale nás to zajímá v celém povodí, takže to jsou tady ty. Naznačené bodíky, takhle tam právě hrozí už nějaký zvýšený nebezpečný odtok. K těmto bodům my vymezíme přispívající plochy, to znamená, to jsou vlastně taková mikropovodí, ze kterých ta voda odtéká. No a právě tam je potřeba cílit ta adaptační opatření, aby mi zadržela vodu přímo v místě jejího dopadu. Ještě na chvilku u teorie zůstanou. My jsme chtěli tam zakomponovat i nějaký výhled těch klimatických výkyvů, extrémů i v budoucnu, takže jsme využili klimatické scénáře, konkrétně tedy index, index srážek, extrémních srážek. Jedná se o počet dnů v roce, kdy úhrn překročí alespoň 30 mm. Tady bych chtěl jenom poukázat i na spolupráci s projektem Perun, který vlastně poskytuje tato data. A na základě toho my vlastně můžeme odhalit i místa, kde momentálně žádné nebezpečí třeba nehrozí ale mohlo by začít hrozit až třeba v nějakém horizontu nejbližších let. No a protože samozřejmě ta opatření, jejich realizace, implementace může chvíli trvat taky je dobré, je plánovat s předstihem, takže proto i výhled do budoucna. No a teď se vrátíme k tomu katalogu, ukážeme si jakým způsobem bude fungovat takže pracujeme tedy s povodněmi, zhodnotili jsme ten primární indikátor míru potenciálního rizika, zjistili jsme, že je nadlimitní a že tu lokalitu je vhodné dál řešit. Na základě toho dojde k nějakému prvotnímu výběru skupin a podskupin relevantních opatření. Teď to berte jenom spíš ilustrativně, ale tady jsem si třeba vybral, že mi to vybere zadržování vody formou nějakých retenčních nádrží, tůní, mokřadů, svejlů, všechno, co přichází v tuhle chvíli v úvahu biotechnická opatření, jako třeba zatravňování údolnic, terasy, meze, biodiverzitní pásy a tak dále. Nicméně pak ten katalog tedy má další informace, nebo bude mít další informace, takže bude hodnotit další indikátory, bude vědět, že v daném místě to bude vědět z té GISové analýzy, z té syntézy dat že ten pozemek je poměrně svažitý, že tam je třeba desetistupňový nějaký svah, že v tom daném místě je orná půda, že zároveň v té přispívající ploše, ze které ta voda doteče až do toho konkrétního místa, které řeším, je té orné půdy hodně. No a hned dojde tedy k druhotnému výběru už jenom těch relevantních opatření, které se tam hodí. Ten prudký svah mi v podstatě vyloučí nějaké ty nádrže, retenční, nějaké tůně, mokřady, ty by se tam taky úplně nehodily, suché poldry a podobně. To znamená, zůstane mi tam nějaký zúžený výběr těch relevantních opatření. No a pak dojde ke zhodnocení typů voleb, tak jak si je navolíme, takže budeme mít zadán nějaký časový horizont dopadu. Jejda včera bylo pozdě, takže potřebuje nějaké rychlé řešení. Tím pádem taky asi se už vyloučí nějaké nějaká opatření typu mezí a podobně, které jejich realizace, implementace by trvala dlouho. Zároveň budu mít nějakou jednotku nákladnosti, kterou nebudu moct přesáhnout i rozsah velikost. Třeba budu vědět, že se tam hodí jenom lineové prvky. Čili dojde tedy k nějakému opět zúžení relevantních opatření. No a posledním krokem bude zhodnocení výhod a nevýhod kdy výsledkem tedy bude, že získám nějaký ucelený přehled bodového ohodnocení. Zase tato tabulka zatím spíše ilustrační, ale nějak takhle to bude fungovat, kdy já tedy budu vědět, že nebo budu moct na základě tohoto, tohoto zhodnocení seřadit ty, ta jednotlivá navržená, řekněme, optimální opatření podle jejich, podle jejich priorit, které si sám stanovím. Takže tím pádem mi vlastně ten katalog opatření pomůže prioritizovat ta jednotlivá navržená opatření. No, a pak tedy v tomto kroku se už samozřejmě počítá se zapojením těch cílových uživatelů toho katalogu, kteří samozřejmě znají to dané místo a mohou zasadit ta vybraná opatření do kontextu místních potřeb a samozřejmě i zdrojů. Celé by to tedy mělo zefektivnit nějaký celý proces výběru. Konkrétní opatření pro vybraný dopad nebo klimatické riziko a pomoci s nějakou prioritizací opatření. Pro konkrétní lokalitu. Co se týče disku zemi, tady se tedy snažíme o nějakou aspoň částečnou automatizaci procesu výběru vhodných opatření. Nicméně je potřeba vždycky myslet na to, aby ta hlediska byla ohodnocena nějak. Nevím, si úplně říct exaktně, ale prostě objektivně, abychom, abychom ty výsledky třeba toho zúžení těch relevantních opatření mohli považovat za objektivní, aby nám tam něco nevypadlo. Takže určitě to nejde automatizovat stoprocentně, vždycky tam potřebujeme nějakého znalce, který bude vědět, co se na to dané místo hodí nehodí, bude to místo znát nicméně aspoň pro nějaký prvotní jako předvýběr určitě. Věříme, že se, že se to bude velmi hodit. Pomůže to prostě prioritizovat oblasti s větší potřebou implementace nějakého opatření ať už dnes anebo budeme třeba vědět, že v budoucnu, by se tam něco realizovat mělo. A zároveň bych nechtěl opomenout mitigační opatření, protože my se celou dobu bavíme o adaptaci krajiny vůči klimatické změně, abychom ji udělali rezistentnější, odolnější, více diverzifikovanou a tak dále, ale neměla by se opomínat ani ta mitigační opatření. Na klimatickou změnu. No a tím bych můj příspěvek asi uzavřel. Snažíme se tedy a věříme, že se to podaří propojit katalog s klimatickými riziky, potenciální zranitelností krajiny a nějakými místními potřebami. Děkuji za pozornost.